Staroměstský orloj, jedna z nejvýznamnějších pražských památek, se zastavil 8. ledna přesně v 9 hodin ráno. Celého půl roku bude mimo provoz kvůli plánované rekonstrukci. Ty historické události si většinou nenechám ujít. No. Stihla jsem to úplně na poslední chvíli, no ale je to prostě náš krásný orloj staroměstský a bude dlouho teď uzavřený. Je to samozřejmě práce, která se musí dělat velmi pečlivě, protože je to historický stroj. Budeme ji dělat postupně. První jdou pryč apoštolové, asi po 32 letech se dostanou zase ven z orloje. Pak se začne rozebírat ty okolní mechanismy točny apoštolů a úplně poslední se rozebere ten historický gotický středověký stroj. Historický stroj projde několika úpravami. Jednou z nich je výměna řetězového pohonu. Bude tam vracet ty původní lanové bubny z ozubená kola, která se dochovala v depozitáři. Ale samozřejmě vedle toho je tady celá řada restaurátorů, sochařů, malířů. Jedinečná památka z roku 1410 dodnes měří babylonský a staročeský čas. Každou celou hodinu orloj oživí fascinující představení 12 apoštolů a pohyblivých soch, které ukončí zvuk zvonu na vrcholu věže. V minulosti několikrát hrozilo, že skončí ve starém železe, naposledy v období druhé světové války, kdy byl zcela poničen. Poté byl znovu opraven a funguje dodnes. Orloj by měl být po kompletní demontáži nahrazen velkoplošnou obrazovkou. Jednalo by se o náhradní řešení, aby návštěvníci nebyli o nevšední zážitek ochuzeni. Letos Česká republika před lety Československo slaví 100 let od vzniku samostatného státu a rekonstrukce staroměstské radnice, ta kompletní, právě byla směřována k těmto oslavám. Proto orloj a všechny ty věci, které jsou viditelné a rekonstruují se, by měly být hotovy, než budou hlavní oslavy. Kromě orloje se v následujících měsících opraví i kaple staroměstské radnice. Orloj se opět rozběhne začátkem letních prázdnin. Jana Schillerová, Televize Praha.